Já bych to řekl přesně naopak, že jsem já poctěn tím, že tady můžu být. Vždycky to byl můj sen, zkrátka tenhle ten chrám, kdykoliv jsem kolem něho jezdil, tak jsem měl jedinou myšlenku, že tady bych strašně toužil si jednou zahrát. A chci moc poděkovat třeba Petrovi Koulovi, že mě v tomhletom nesmírně pomohl a vůbec všem, kdo se o to zasloužili, že tady můžu vystoupit. Takže asi tolik. Pro mě tenhle chrám znamená strašně moc a vůbec ta celá historie a i ten morový sloup a tohleto všechno, to je pro mě srdeční záležitost. Tak ten asi přišel, odkud ty talenty chodí, ale na tom talentu se musí především pracovat. Ono to vůbec nestačí. To už řekl Beethoven, že je to jenom pár procent talentu a všechno ostatní je dřina. Tak to skutečně funguje. To je moc věcí dohromady, nicméně vemu to po pořádce. Do Finska jsem se dostával těžko, protože to bylo za minulého režimu a já jako vlastně autor písniček, některých teda písniček Jaroslava Hudky a spolupracovník tedy Šafránu nebo jeden z takových těch, kteří stáli u toho počátku, tak to nebylo úplně nejjednodušší s tou politickou scénou. No podařilo se nakonec s odřenými zády, jak se říká. A ve Finsku tam jsem spolu zakládal, nebo měl jsem tu čest spolu zakládat na místní konzervatoři středního Finska vlastně obor kytary. No a pak jsem měl ještě větší čest, když jsem se z toho Finska vrátil. Nejprve jsem učil na konzervatoři v Praze, pak v Budějovicích na pedagogické fakultě a nakonec jsem založil tedy obor kytara na Akademii muzických umění v Praze v roce 1982 a v roce 2000 mě pan prezident Václav Havel jmenoval historicky prvním vysokoškolským profesorem kytary, no a dodnes na Akademii muzických umění vyučuju, takže asi takhle nějak tomu přišlo. Pane profesore, co dneska uslyšíme? A víte, že já to ještě sám nevím, to uslyšíme až na místě. Já vždycky se nechám inspirovat místem, nechám se inspirovat lidmi, a podle toho ten program vytvářím. Já to všechno uvádím, takže nechme se překvapit. Thank you.
tebe, Praho, je tak těžké opouštět. Tvé Hradčany a tvého Mikuláše, tvoje Vlaštovky, jež odlétají plaše, zvěží, kam se vracejí vždy s jarem zpět. Pohledy z těch cest, jež vedou z Petří, jich se nikdy, nikdy dosti nenasytím. Vltava z níž třpití se jen hladina. Jako rybí kůže, když se trpuští tím. Na tisíce okem, střech a okem je jist. V nich si žijí titíž lidé, jak já žijím. Rizové tvé střechy, jimž se nevyrovná nic. K tomu ještě co jsi? Tvou poesi. Kéž by slyšel člověk tvoje zvony znět, až mu sluch již ztratí smysl pro tvá smysl. Tebe, Praho, je tak těžké opouštět. Pro tvou krásu, Praho, chtěl bych žít.